Before the light of the gods entered the world, there was only darkness ruled by Titans. After an epic war, Zeus seized the heavens and exiled the Titans, seeking to imprison them for all eternity. The lands were cleansed and mortals flourished. But arrogance precedes many a fall, and even a god's prison may be breached. Tak to byli asi velký siláci a já vás vítám u našeho prvního let's playe. Našeho, protože budeme nahrávat ve dvou, a sice Titan Quest Immortal Throne. Rozhodli jsme se pro tuhle hru především proto, že už jsme ji hráli, protože máme všichni noťasy a protože tak nějak. Možná bys měl mluvit trošku nahlas, aby to bylo vůbec slyšet. No, takže já si pojmenuju postavu podle jistýho týpka Nera. A budeme hrát vlastně koopový mise, víceméně se jedná o úplně stejnou kariéru jako ve hře pro jednoho hráče, akorát vlastně jdete ve dvou. No. Takže ty založ. Já se na tebe připojím a můžeme pomalu začít. Tohleto video plánujeme asi tak, já nevím, na 40 minut, aby jsme ukázali vlastně, a přesně tak, je to první, aby jsme viděli jako nějaký ohlasy, jestli budou, jak to půjde, jestli nebude blbnout kamera a tak no. No, takže já bych se teoreticky už... Takže já už se můžu připojit. Ping, to je málo docela, bych řekl. No a uvidíme, jak to trošku zvuky, aby bylo slyšet mikrofon. Uvidíme, no. To spíš bylo, když jsme to zkoušeli po Skypeu, že tam byl bordel v tom. Takže jak vidíte, tak tady jsme dvě jelita hned vedle sebe. Aby ses taky nepřidal. Návody si vypnu, možná. Haló. Vypnu, protože to znám. Jo. Teď si hodím ještě. Doporučuji na začátku, pokud to s někým budete hrát, si hned spojit do skupiny. No, protože když se nepřipojíte do skupiny, tak jsme dopadli tak hlavně nastane situace, kdy každá postav sbírá levely zvlášť a nedělej se jakoby expy. Takže kdybychom to hráli jako sami, tak bychom to přeskakovali, protože už jsme to hráli, jak jsem říkal. Ale to bylo aspoň trošku. Tak, ten už dokecal, tak se přesuneme kousek dál, asi zvětším mapu, protože tady ta minimapka mě štve. No, tady tomu budeme muset zachránit koně. Takže já beru divočáka, ty vem ty satyry. Je to klasický RPGčko. Nic extra. Hodně ve stylu Dungeon Siege. Tak, bereš si krunýř nebo palicu? Tak já si vezmu krunýř. No.
No a teď nám tady chlápek poděkuje, možná. You saved my horse. Thank you. But I'm not the only one in trouble. Down the road there, that's my village, Hilos. We've got monsters at the gates. Jinak tady ta hra je rozdělená na čtyři území. Řecko, potom je Egypt a Čína. A ve finále tam je nějaká nekropole nebo něco podobného. My máme zatím v úmyslu nahrát do konce Řecko a pak uvidíme, jak budeme pokračovat, jestli budou nějaký ohlasy, jestli nás to bude vůbec bavit, protože strašně záleží na volbě postav, no, protože tam je hodně těch, no, onem, charakterů. Jo. Hello, stranger. I'm Diomedes, the leader of the small. Diomedes, to mi připomíná Dionýza. Když už jsme u toho Dionýza, dochází mi pitivo. I beg of you, we need your help. Monsters led by a powerful satyr shaman. Mocný satyrský šaman. Myslím si, že proti spojené síle Nera a Přemka CZ nebude mít šanci. Ještě mám malinko. Já si koupím asi hele sebou nějaký lékárničky, protože tam... Jinak, když máte vlastně víc postav, tak v Immortal Trunu umožňuje tady obchodník, tenhle ten s tou bedínkou, umožňuje ukládat si postavy z jedné postavy a z druhou postavu si to můžete vybrat. Je to dobrý, hlavně když potřebujete třeba si... Z charakteru základní verze není a strašně tam chyběl. Ještě si aktivuj ten port, ať pak nemusíme běhat celou cestu zpátky. To je specialita. Takže port. Tak si vem něco na kontakt, padaly tu louče. No louč, to za začátku je asi nejlepší, dokavať kouzelník. To ukážu za chviličku. Ty máš kožený hrudní plát? Ne, tím jsem nic nezbíral. Tak si ho tady pak seber. Ty máš už, ne? No, já mám 6 až 10, jsem našel krásnou. 6 až 10, takže tu si tam zatím prsknu, než najdu nějakou hůl, protože já jsem se rozhodl, že pojedu zemního mága, což je vlastně nějaký jakoby na oheň specializovaný. Ne, šedivý, nejenom bílý. Protože ještě je možnost filtrovat rozbitý předměty, ale za ty nejsou žádný peníze a především nemají žádný jakoby výhodný staty. Půjdem spodem, pojď. Jsou tu 2 filtry. 3, protože máš vlastně ty rozbitý předměty, žlut... 2 filtry. Jeden tě vyfiltruje šedivý a jeden tě vyfiltruje i bílý. Jo, tak máš pravdu. Jsou jenom 2 filtry. 2 filtry, no. Je tu víc druh předmětů, šedivý jsou rozbitý, bílý jsou jakoby klasika. Žlutý, modrý, fialový jsou většinou očarovaný, nezáleží na barvě, neznamená, že žlutý nemůže být stejně jako fialový, ale většinou jsou fialový. At harvest time, the whole village sets to work in the fields. The crops To jsou speciální, no. We make an offering to Demeter, goddess of bounty. Demeter, já jsem znal taky jednoho Demetera. Ten je teď v polepšovně. No, než si určíme levely, tak nám chvilku budou kopat na zadek. Ani ne, měli jsme třeba 6. No, on to přijde až tady těma děvočákama. Děvočáci jsou problém, no, to jsou docela problémový. No a vlastně tuhle hru hrajeme, protože máme postarší noťasy, tak jsme se rozhodli, takže jsme se rozhodli pro tuhletu hru. A časem, až budou nějaký peníze a koupí se lepší noťasy, tak bychom chtěli nahrát Skyrim, protože už jsme ho hráli a většina let's playerů, co dává na YouTube svoje videa ze Skyrimu, jak nám přijde, že prostě RPGčka nemají v krvi a že přehlížejí strašně důležitý, i ty méně důležitý jako věci, které by ty diváky mohly zajímat. Jak kritika? Já si myslím, že projít dungeon, který má... Jo, kritikali. Já je mám možná vypnutý. Protože vlastně ty let's playeři, když si to vezmeš, tak si vem, jestli nemáš, jestli to... Se kouknu, jestli je lepší, než co mám, protože ta palička je fakt hezká. Jako. No. Páně, 17-14.
17-12, ne? Tak Jinak o čem mluví? 17-14. Tady mluví o průměrném zranění a zranění za sekundu. Tam záleží i na zbraně, která má... sílu za ránu, ukazuje rychlost útoku, ale taky ukazuje, kolik jste schopni útoku produkovat za vteřinu poškození. Hele, taková technická, kde jsem sebral další 3 alíky? Nedal nám je ten týpek. Nebo že si koupit Já nevím, kolik jsem si je kupoval, to je pravda. Ty říkám, že jsi Já budu mít level. Kde jsem to skončil? Jo, no, že prostě v tom Skyrimu... v tom Skyrimu a level up. Takže si rozdělíme ty a pak budu pokračovat. Tady si to rozklikni dole. To je... to je jasný. Takže já, jak jsem řekl, takže já pojedu Pyromantera. Tady si přihodím do mistrovství nějaký ty... Hele, mám... To vy nevidíte, ale... Vlastně kolega, ten si volí... Aha, já se tam už vrátit nemůžu. Ale obránce si volí, protože už tuhle hru dohrál. Já jsem se dostal někam možná do půlky. Dohrál jenom na první úroveň. Oni všechny 3 úrovně příběhově jsou stejný, jenom je prostě těžší, větší levely podporu. Máte. Vlastně když se na normální úroveň dokončí hra, pak je tam nějaká legendární a epická, něco takovýho. Tak ta hra vlastně se obnoví, furt je ten příběh furt stejný, a jenom začnete prostě najednou v Řecku první místo, kde jste byl s 5 jste neviděl jako něco mezi 35. až 40. levelem. Já byl s 36. Takže na zdraví. Problém toho, že mě to prostě nebaví hrát, říká se. No, takže ty teda pojedeš obranáře, takže já tě hodím zatím ten stát, tady mi prozatím k ničemu. Koukám, jestli radši zbroj, anebo šanci na omráčení. Takže já tady to zapnu, tím zvýším všem v mém okolí. A bacha, divočák. Tím jsem vlastně zvedl o naší skupině jakoby útok na blízko. Já jsem tam nic nenašel. Já si musím kouknout do nastavení hry, kde mám ty filtry. Filtry přesně nastavené. Na autu by mělo být na levém. Já vím, kde jsou všechny, ale nevím, kde jsou který, to je ten problém. Jinak, abych teda pokračoval ohledně toho Skyrimu, tak prostě se nám nelíbí to, že dungeon, který má nějakých 20 zákroutí, tak ty lidi prostě jdou jenom za úkolem, projdou nějaký 3 a jdou dál jako... A nebo když už ho projdou, tak polovinu věcí přehlídnou, zapomenou, nebo prostě... No ale koukej se, kolik mi sebralo ten buff tý many, ty ve. Počkej, se zvedne mana. No, když už o tom mluvíme, bych si mohl zvednout, viď? V Ičku. Ty nemáš inventář na Ičku. Tabulátor. Jo, vidíš, atributy. Jo, no, já jsem zapomněl. Tady to je docela složitý. No pro tebe jako pro obranáře výdrž, síla, zdraví. Zdraví jsem nikdy moc nedával, co mi to pomohly věci, myslím si. Tak zatím pojedeme sílu, tak jedem. Ať to štípem. Jinak já to nějak nestupuju, takže jestli to nějak pohlídáš přemku, nebo jestli mám nějak... Prostě pojedeme a dojdeme do Sparty a tím bych to utnul dneska. Možná dřív. Já mám elíky, no. Já mám 2. Takže já koukám, že mám o dost lepší. Respektive o jeden útok ohněm. Jo, tvoje aura nám bude... Zvlášť si tvý obraně hodně pomáhá, když se tam budu... No a až budu mít ohnivou kouli, tak to bude úplně něco jiného zase. Ty tvoje ohnivý koule. Protože koule nelžou. Ale obranář byl jasná volba. Kdyby jsem se náhodou dostal někde mimo tebe, někdy. Co se týče mágů, tak asi prostě ten ohnivý je podle mě nejvíc samostatný mág. Pak je tam ještě přírodní, ten vyvolává, já nevím, vlky tam jsou, myslím, je tam nějaká driáda, to je, má uzdravování, to je podpůrný kouzelník, potom tam je kouzelník bouří, to je prostě nějaký Zeus nebo něco takového zkrátka. Jo, já jdu spodem a, nebo rovnou jdeme do něj. No, tak nějak se tam jako ani o tom nepřemýšlím.
No ten bleskovej, ten zkrátka má nějaký útoky, nějaký ty buffy, ale podle mě z těch mágů nejméně samostatný. Potom je tam Dáme, pánové, první boss. No, Je boss. tam nějaká sesmůva ruka. Tu si beru já. Chrániče kotníku si vem ty. Palerína bude to vést, tak kouknu já. Počkej, palerína, není to štít. Ne, to jsou dveře. Paralíny, to jsou takový ty mágovský věci. Ty hadry. Jo. No a pak je tam ještě vlastně nekromant. Sekírka. Krása. Moudrost si beru já, zlato si beru já, ty je svině. Já jsem kožený. Takže abych se na to podíval. 13 obranných schopností na hůle, to jsem zvědavý, k čemu mi to bude. Co jsi sehnal? No tak nám to řekni. Sekérečkou na 2 tahy, kamaráde, to bude něco, stačí 3 level. 17% plus zranění, ještě 1 až 8 bleskového zranění na k tomu. To je hezký. Takže, tady to by mělo být vyčištěný, je ten spodek. Ne, tady ještě jsou. Chytnu si ty nákolníky, co jsou tam na zemi. Jo, jdu pro ně. Já pro tebe nemám nic. Jo, kde jsem to zůstal? U toho nekromancera, tam... No já nevím, co říct, co by si řekl k tomu nekromancera. Je to vlastně bojový kouzelník, ale takovej... Na nic. Není. Specializace se spíš na ničení života jako takovýho, než jako na damage jako takovou. Spíš si pomáhá vysáváním, morama a podobnými. Přetahuje životy nepřítele na sebe. Hele, jestli to pobereš, já je nepoberu. Já budu muset něco vyhodit. Vyhoď mi ty bojový náholenice, co tam máš. Tohle. No. No, jenže tam je plus 5 inteligence, že jo? Od 3. levelu, to je na mě. Síla. Ty budeš vydat sílu na 58, to jsou 2 body, kamaráde. No, to já vím. To asi nebudeš, podle mě. Já nevím, jestli je neprodám, ale zase tyjo... Co ty máš za hrudní plát, ať vím, co ti hodit, když tak. Tu 9. 9. Já mám taky 9. Hele, ale ty máš místo Finvu, koukám, tak mi vem prosím ti tohleto, když tak to prodej, a nech si to. Já si vezmu tohleto, mrknu na to. To stejně nosit nemůžu. 4 zbroje, 21 regenerace. To nechci, to pak prodám. No teď vlastně můžu hodit port. Zbroj ty náholence, o čem tady jsme mluvili. 12. Ty moje mají jenom 9, co mám já, víš, to je ten problém. Tady můžu hodit port a portem vlastně se můžu hodit přímo do města nejbližšího. A když s váma někdo hraje, tak se může přes vás dostat tam, kam jdete vy, ale zpátky už musíte pěšky. Když jdete 2, tak to pak ještě ukážeme určitě. Už se nám párkrát povedlo i přes stejný port zpátky. Nejsem. Taky tady je v Immortal Trůnech je archiv, který je výborný, když potřebujete čekat na nějakou věc dobrou a nemáte na ní level, tak si to prostě dáte k tomu týpkovi a když budete pak už mít příslušný level, tak jo, teďka s tím volem si promluvit, tak si to pak můžete vybrat a nemusíte to tahat sebou, aby vám to zabíralo místo v inventáři. Your victory today is great, but I fear there will be more monsters tomorrow. At least there is enough of the harvest left to feed us all. Take this gold. I know it's not much. Please seek out the Spartan general Leonidas. Petition him on my behalf. Ask him to send a few of his warriors to protect us. No, první díl bude kratší, pak plánujeme hodinovky. My taky chceme vidět, jak to vypadá, jestli funguje, jestli všechno video jede na mě. Jestli nás je slyšet oba dva. Kdyby nás nebylo slyšet oba dva, tak teoreticky bychom museli to nějak hrát i přes Skype, no, protože to máme vyzkoušený, že to funguje. A jak jsem řekl, my máme prostě šický noťasy, hodně postarší bych řekl. A... To tím se ještě pochválil. Aha. A jak každý ví, tak prostě peněz není na zbyt ani na takovýhle věci. Já bych potřeboval další level, já jsem zatím bezmocnej. We were leading our flocks home when the pack of satyrs attacked. By the gods, they grabbed Tellus and dragged him into a roadside. Když uvidím na tomhle videu, že není vidět pořádně, že to nejde přečíst, tak buď budu číst... Já mám 3. Já jako frontový budu potřebovat.
Buď by jsem pak zvýšil grafiku natáčení, anebo bych to předčítal, no. Číst možná ještě umím. No právě, že nevím, ne, tak. Ale rozhodně... Já se omlouvám, mám rýmu jako blázen. Jednu věc, co koupím, tak je tohle. A koligáček si koupil štít, ten je pro ně jedna z nejdůležitějších věcí. Já teda teďka zatím pojedu spíš Audi a všechny možné jiné možnosti, ale obrana je obrana. Řekněme, že to, co teďka máme prolezlý, tak to je možná tak 1 10 000 na mapy. Řekněme to takhle, ještě jsme nezačali. Ještě jsme nezačali, přesně tak. Očáček. A satyrové. Teď to bude trošku hlína. Tady jich je víc. Vezmeš tu bitevní značku ty? Jo, proč ne? No pojď. Si pak seberem. Jdi zleva, já jdu zprava. No, nevím, jestli to bylo slyšet, tak já to ještě zopakuju, že bitevní značka zvyšuje sílu útoku, pak tam je, myslím, trnová značka. Trnová značka, ta poškozuje nepřátele v blízkosti. Co tam je potom ještě? Zkušenostní, ta zvedá na krátkou dobu zkušenosti jako postavy, který získává za zabíjení, že jo? Co tam pak je ještě za značky? Mrazu, myslím, viď? Je tam mrazu, myslím, že jsou... Je ta bitevní, ale pak je nějaká válečná, ta zvedá i útok jako takový. Ta bitevní je tam jako zrychlý útok. Na vyšší rychlost. Zvlášť kontaktu. Ty pohybu. Primitivní bedínka. Přemku, vlezeš si do bedínky a tě tam zavžu a až tam přijde nějaký ten satír, tak na něj vyskočíš. Aby neudělal budliky na tebe, hele. A je dobrý, že vlastně ta hra, já za chvilku taky, tak mám, je dobrý, že ta hra si zvedá obtížnost potvor, s čím víc hráčů hraje. Je dobrý, že ta hra vlastně jde propojit až pro kolik? Pro 8 hráčů? Myslím, že tam je 8 lidí, no. Myslím, že 8 lidí. Nebývávali 2 bedy, jenom jedna, ne? No, já nevím, ty přece... kožená helmička. Tak si ji vem. Broučka z mědi, kožená velká helma. Ty krása. Tady to ještě vylikvidujeme a dáme si levely. No to žádná. Je právě dobrý, je teda fakt, že my jsme nikdy neskoušeli, aspoň pokud vím, hrát ve více lidech. Hráli jsme vždycky jenom ve 2. To nám sedlo. Zase jsem otevřel ty úkoly, já jsem prostě... Šikovnej. Tak. Jú. A tohleto. Takže moje je mapa, jak překvapivý. Oblíbená, já ji teďka ukážu. On si někdo může myslet, že to dělá houby, ale já to hnedka předvedu. Já to hnedka předvedu. Až někoho potkám. Možná teda tady. Tady by to mohlo být hezky vidět. Šup. No prostě to dělá letecký den. No, vidíš to, a teď nevím, o čem jsem mluvil. Kromě leteckého dnu. Vsteká se... hlavně 2 body To už mám. A vsteká se ti notebook. No, tak tohle je lepší. Počkej, co to bylo? Co? Teď ti tam vyskočilo něco nad hlavou? Možná nějaký bufík. Akorát je tam problém, že čím víc lidí běhá, tím víc se dělají expy, že jo, a prostě
ty postavy nalezou levelama tak rychle. Protože je logický, že za potvoru, za kterou je nějakých 10 expů, tak to nedá každému 10, ale dá to každému 5, že jo. Já se právě bojím, že já si právě myslím, že jako levely by skákaly stejně rychle, i kdybys tu běhal sám. Je to možný. Že, Já nebudu kecat, sám víš, že jsme to zkoušeli ve dvou. že od mě i zavěs. Kde se flákáš, fanouši? Lítající Nemám satyr. náhodou 3 level a nemáš tam náhodou ohnivou, nemáš tam nějakou hůlku. Tu jsem právě nechtěně prodal. Ale tam mám minimálně ty sokéry. Tak počkej, stejně. Jú, teď bude lítat. Ano, byl jsem to já. To je úžasný. Úžasňák. Já bych aktivoval Teď se mi to vůbec neseká. poštěká ještě všechno, co potká. Vůbec se mi to neseká, to se vám jenom zdá. Jsem ti tam jednou nechal, aby jsi taky pohrál. Jsi tak na mě tak hodně. Já vím. Ochranný kroužek beru. Šel tu lékárničku. No jo, Co robí ochranný kroužek? teď mi řekni. 22 energie, já mám úplně stejný. Ale mě řekni, jestli si mám vzít 18 regenerace a 12 zbroj, nebo 10 zbroj a 19 regenerace. Já si vezmu tu zbroj. No jo. To je jeden bod, že jo, to je 1%. Dáme tady dolů mapu. Tady dojdu ještě nějaký doučáci brány a takovýhle věci. Pak jak to Div. budu point a než vlezem do jeskyně. Do jeskyně, tak jako vykládej o jeskyni, když ještě neviděli, kde ta jeskyně je. Že? Bum, bum, bum. No, vlastně na začátku druhého levelu si vyberete první skill a potom na kolikátém? Na 6., na 8. Na 6. po se dá kombinovat vlastně 2 charaktery, třeba 2 mágové, mák a bojovník, ale my jsme přišli na to, že je prostě většinou nejvýhodnější jet buď mák, bojovník, anebo zkrátka je jenom jedno to řemeslo, jakoby zvlášť. Jo, běžím. To jsou 4 skillevy. Víš? Vedla. Bojíš se mě, ale to trošku skillevy. Pojď zpátky. Zajdeme prodat. Teď se mi to zase seká, ty vole. Pojď ven, tohle zabij, ještě pojď ven. Máš ho venku? Kde se flákáš, fanouši? Výhral jsem kukléř, ne? Takže. Aha. Ty si prolez mým portálem a mě to nic neudělalo. Takže tady je zase další změna oproti klasickému Titan Questu. Zůstane, jo? No samozřejmě. Protože dřív, když zkrátka ten portál byl dvou použitelný, na 2 použití. Dvojsměrný byl, tam a zpátky. Tam a zpátky, anebo 2krát tam, ale tím se vynuloval, že jo. A teď ku podivu zjišťujeme, že to tak už není. Vážně si tu hůř to projít. Jo. Koupit nějakou část. Jo. Kdybych na ní teda měl ovšem peníše. Kolik máš peníze? 2,5. Já jsem takový, věci se dá vykupovat zpátky za stejnou prachu, co jsi prodal. A já vím, ale tam to, co jsem předtím prodal, tak to tady už není. Já jsem díky to prodal zbroj. Já jsem si chtěl vzít je zpátky. Počkej, jo, to je o té síly, sakryš. Sakryš, tak já je prodám. Jsem bohatý člověk. Tak. Miluji se Měl jsem 17 útok a 20 a 13 14 DPM.
Mám 25, 23 DPM. To je právě holubům a pohní. Mám dopito. Jsem zvedl o 10 bodů DPM. A o nějakých... Chceš, abych tě potěšil? O nějakých 8 bodů jsem zvedlo. Otevři si... Nebo takhle. Počkej. No tak jasný. Dokonce mám pak větší DPM, to už je něco. Abych se teda podíval, kolik to zvedá. Zvedá to 12% ohnivého zranění a 5 až 8 ohnivého zranění. Jenže mi to žere 75 many. No jo, no teď je to dost, 75, ale... Je jasný, že časem až půl nějakých 1000 many, takže to bude něco úplně jiného. Je to maličkost. Many je za hodinu vlastně. No tak mi to je jasný, že jo. To je půlka Egypta, možná moc takový. Jak jsme řekli. Celý Řecko. Uděláme Řecko, pak to podle mě, možná teda v průběhu uvidíme, jak to bude. To pak začneme dávat pomalu na YouTube a uvidíme, jestli budete chtít, aby jsme pokračovali dál i Egypt, potom i Čínu a další, protože přece jenom Řecko bude na nějakých, kolik odhadem? Řecko. Tak 10, možná 15 dílů. Možná 15 dílů po hodině? Hodin těch 10, no. Tak 10 hodin hraní, no. Když Jenom se Řecko. nebudeme flákat. Ale možná se pletu, už je to dlouho, co jsem to zahrál. Máš víc životů než já, Já jsem se teďka zvýšil. já jsem se na to vypnu. Bez týho buffu dál na 2 rády krásně. On mi zdrhá. Se tě bolí. Socan. Jsem ty dal na taky minus, s tvojí aurou tebe na ránu. Tak, a teď budeme jako blázní hrát a ve finále zjistím, že se nenahrává zvuk. No co, od toho je zkušební první díl, že jo? Tady oni jsou jakoby fialový. V uvozovkách menší bossové bych řekl asi, no. A sudí se slaví. Sudí se jednu kukař, Takže nejdřív bednu, pakaško kosa. Palkaš kokosa, ten dává prstínek, myslím. Můžu si ty menší kousky zlata, co je to největší. Kolik máš líku? 5, já taky, tak si ho vem. A human face. Lidská tvář. Štěstí si mě našlo i na nejtemnějším místě v Řecku. Už jsem věřil, že udeřila má poslední hodinka. No, vy to nevidíte, ale kolega tady má přiblblej výraz a usmívá se nad věcí, kterou našel. Teda, Usmívám na čem možným. teď jsem chtěl říct, že máš blbej výraz furt, ale... No, tak jako, co naděláš? Já jsem zase strašně chytrý každý den. To je taky účastné. A teď já si nejsem jistý, ten týpek... Počkej, já jsem mrknu na prstínky, 49 energie, to je krásný. A 9 olus vůči ledu. Co máš ty za prstínky, prosím tě? Jsou mě na finky, jo, mám jeden. Zdraví. Jo, to se ti hodí. To mi vyhovuje. Zdraví u kontaktáka, jako jsem já, není dost. Čekám u sportu. To bych se totiž musel vychrabat z toho. Jinak tyhle ty studny, to jsou nějaký fontány znovu zrození, když umřete, tak vás to znovu vyplivne u nejbližší fontány. Není pravidlo, že to musí být nejbližší. Je to fontána, kterou jste si poslední zaktivovali. Oni jdou různě... Fontána, kterou znovu objevíte, novou, kterou jste nikdy neměli, tak ta se vám zaktivuje jak to aktivní. Ale můžete si kdykoliv vrátit k nějaký starší. Aktivovat si tu... Jo. Jde to. Když si ty resty vlastně přehazovat před mapu. Ty vrány mě nebavěj.
No, já právě... Hele, to je normálně tyjo, zvuk, jak když vytahuješ řádku z vína. Víno došlo. Dobro, došli. Víno nebylo. Nevadí. V letě. No a já jsem nebyl daleko od své první smrti. A jelikož nehraju přírodního mága, bych tě uzdravil. Tak nějak jsem se... Ne, nezakous. Kožená velká helma, to je si Vem si oboje. Obouručka z mědi, mizerný tuklář. Obroučka z mědi, ne obouručka, už mi hrabat. Obouručka, Mám první kousek toho, těch žetonů. Myslíš... No, chytí to nebo jak se to jmenuje. No. Dal se pes. Dělám ti polívku sekírkovou. Ne, jde po mě divu. Po mně taky. Velký divuček. Tady taky. To víš, já jsem si dal jenom 3 na noc, nepředspávám. Jo. Už jsem ti říkal, že mám bíbu. Určitě jsem to chtěl hodit tam, kam jsem to hodil. A kolo nemá přesunutá závodně. Asi jede na kole. Thank you. I was in a bit of a scrape there. Já jsem viděl, že jsi měl problém, Thank the kamaráde. god Hermes you came along. No to zlato z toho pro. A hlavně level up. Kousček. Tak já počkám na tebe a rozdělím si schopnosti. Jak jsem říkal, já už tu hru hrál, takže vím tady svatyní mistrovství. Takže oba víme a tohle bude zajímavé. Takže oba dva víme, který staty už chceme jet, který nechceme, který by nám okrát zbytečně brali manu. Musím na Aurea zboru to stará časky. To ji asi usadil, co? Možná maličko. Máš už level. Jo. To by bylo smutný, kdyby ne. Takže já udělám od kolikátýho levelu je Emmental, no vidíš. Emmental, od kolikátýho je Emmental? 10? Já obratnost vlastně vůbec nepotřebuji. To je dobrá pro válečníka. Takhle, tak. A já mám nošení zbroje na maximum 6. Takže odhadem nám zbývá ještě 10 minut hraní. A teď jestli, co To bychom se... Rozhodně se rychle, ubíhá nám čas a do Sparty daleko. Já bych chtěl dneska doběhnout do té Sparty aspoň. Druhý level a konec na ránu. Kde se couráš? Jak se dávají na reklíku? Na Windy, pravým tlačítkem na okýnko, který chceš. Jo, už. Dobrý. Úplně zapomněl. Tak jak je to dlouho, co jsme to hráli? Půl roku? Tak jsi na tom ty? Uvidím, až zabiju tady ty dva kance. Jo, hele, taky budu mít plnej. Zkusíme střelit, jak to vemeš. Jak jsme asi daleko od Sparty? Respektive od toho týpka. Od spartské cesty, myslím, no. Tam je checkpoint spartské cesty. Tak tam bych došel dneska u tom první let's play, aby jsme viděli, jestli to půjde.
Já se modlím, abych to nebyl já, kdo první umře, abych se tady nestrapnil. Beru 2. Beru zlato a jeden nektar. Divoký tanec. Přemku, ty seš ve hře. Hele, kančí kožešina. Já jsem teda si chtěl vzít, abych ukázal aspoň jako k čemu to je vůbec. Tak mi to již tak vyhodí, já ti to pak vrátím. Tak kolega mi vyhodil starodávný peří a kančí kožešinu. A jde o amulety. Musíte sebrat určitý počet, třeba u kančí kožešiny jsou 5, u starodávného peří teda taky, u některých jsou 3. A pak to můžete dát na určitou zbraň a tím zvýšit jakoby útok, nebo tam máte modrou, určitě tam je vidět ten prst, co ukazuju. Počkej. Není. No a buď to můžete dát takhle a postupně přidávat na tu zbraň, anebo na zbroj, jak chcete. A když kompletujete kompletně celý amulet, tak máte i bonus k němu. Navíc. A tady vlastně v Immortal... kompletně zkompletovaná má 10 síly a plus další 4 navíc. Jak teda? Já vím, že jsem měl 2 kančí kožešiny kompletní. Bojový bonus. Kančí kožešina je spíš moje věc. No. Tak tady je checkpoint. Abych se vydal do města prodat. Kolik máme minutek? Nevím, máme nějakých ještě 7 minut natáčení. A Sparta ještě poměrně daleko. I spartská cesta bych řekl. Takže já přemýšlím, jestli bychom to dneska neutli už tady. Zajdeme do města, prodáme věci, vrátíme se zpátky k checkpointu. Já vím, no, mohli bychom proběhnout hřbitov. Nejdřív teda město. Uděláme ještě hřbitov. Uděláme ještě hřbitov a pro dnešek teda to utnem a... Taky ses nemohl trefit na svůj portál. Asi kolní dělek čudák, jo. No prosím, tak vás prostá slova, to tady nechceme slyšet. Si to jednou řeknu, že bys měl pokoj vítám, můžeš taky si mít... Vůbec není vědět, jak se to seká. Tellis, still alive? I can hardly believe my ears. Jo, je naživu tvůj milanec. Thank you. To mi dělá taky, ale... Hihihi, to si vezmu. Jak jsi na tom členkou? 12 zbroj, 18 energie, regenerace. 10 zbroje, 12 regenerace. Neci. Ok, se ujišťuji. Nechceš oštěp? Já jsem... Ho. 3 až 14 zranění bleskem, 33 zranění jedem po více než 6 vteřin. No, těch 3 až 14 je málo, ale to 33 zranění jedem na 6 vteřin. Tak nemrtví jsou na to, myslím, imunní na jed, ale já si ji koupím. Tohle prodám, tohle taky. A už konečně jsem touzelník. Budu touzlit. Chtěl bych ještě tak litr a můžu si koupit nějaký palcátek, něco takového. Promluvil jsi s tím teploušem tady? Já jsem s ním nemluvil, ale to máme společný, ne, ty úkoly. Já se nejsem právě jistý. Mám tu 4 táci. Já kolem 400. Ano, jsem dobrý. Nevím proč, ale seká se mi to jenom v noci. Jinak já mám pocit, že já mám grafiku na střední detaily. Jak jsem říkal, máme všichni noťasy. Opakuju to znova a znova. No. Takže ta grafika na plný detaily není... No na plný detaily docela jde. Na to, kdy to je vyrobený, to je x let zpátky, nějakých, já nevím, 4 roky, 5 let zpátky. Tak si myslím, že na tu dobu to je grafika obstojná. Tady přejmu úkol u toho s volama. A tady je hřbitov po levé straně. Uděláme hřbitov. Šup. Tyhle. Asi jak jsou prázdný, jako možná aerodynamika, možná ty nový helmy, čáli. A nejlíp uděláte, když půjdete po fackách.
Jinak pro znalý narážíme na film Asterix a Obelix. Čemu mě je, že ten blesk posílám, když stejně trvá dlouho, než tam dolítne. Já chci prostě ohnivou... Protože mám 141 životů. Jsi tuhej. Jsem mrtvej. Je, já taky. No za to můžeš ty, protože čujem k tobě do noťasu. Ne, já jsem přidal lahvičku, mě vylečil do 141 a už jsem byl dávno mrtvej. No jo, vymlouvat se můžeš. Vím to proč. Ty framey při natáčení jsou taky úplně strašně úžasný. A člověk nemůže... Podle mě dobře natrval. To je možný. Pomohlo to aspoň trochu. Studená pevná hulka, to beru já. Studentská pevná hulka. Tvrdé jednoduché končí vypnutí. To bude... A ty se koukne, já. Kdyby po tobě někdo přijel kamera. Po mně. Tak nějak pojďme hudbu. Jo, už jí háznem. To bude naše záchrana. Ale ty jsi měl strach, že když budu házet ohnivou kouli, že si nezahraješ. Tak ještě nejsme tak naboušený. Je pravda, že když je pak na maximum se vším všudy, že to pak je peklo. Počkej. Oj. Nemám... Z 12 zbroje na 20 a plus další 43% regenerace zdraví. Já jsem pro. A úplně totálně jsem tě ignoroval. Jo, to je minutku. 16, 12 nebo 15, 11. Ale ta ohnivá hůlka, nebo ta studentská pevná, ta bude dobrá proti nemrtvým a proti všemu. Ta s těma bleskama to je nic moc. Si vzít ty náholenky, co máš nad sebou. Jo. Ukaž mi ten palcák, vyhoď mi ho tam. On bude mít dobrý základák. Tak se na něj mrkni. Dík. Počkej, tady byl ufon. Ne, tak to byla mrtvola. Tady jo. A celkem dost. Já teda jsem úžasný, ale... Sekera ničení, to jsem ty. Není to stejný. Je tam to, co mám jenom. Tam měla jenom 14% zvednutí útoku, jinak nic víc. To zlato beru já, to ani nemysli. Sorry. To bylo tak nějak automaticky. Já ti pak nějak vyhodím nějaký věc, to budeš moc prodat. V pohodě, to vůbec neřeš, sám víš, že když potřebujeme, tak si pak vždycky půjčíme. No, takže, ještě skočím si jenom do města, prodám věci, vrátíme se sem na místo a pro dnešek to... Ještě jednu věc upozorňuji, tahle hra je skvělá v tom, že i když teďka vypneme hru a zase ji zaprem, potvory se načtou. Potvory se po každém, jak bych, reload bych řekl. Vlastně přenahrání se vždycky obnoví. Mají resp. Občas ne v takový velký výši, ale většinou dost velký, takže se takhle dá levelovat. Ale pochybuju, že někoho bude bavit běhat. Vybouchávat furt to samý místo někoho. Přesně tak. A jinak ještě to jsem neukázal. Je možnost, když třeba máte lukostřelce, tak ten má půlku stromu schopností specializovanou na štít, teda na kopí a půlku na luky. A pak když chcete mít, tady třeba si hodíte kopí, sem si hodíte štít, tak pak si tady jenom přehodíte a tady máte luk. Máte 2 sloty na zbraně. A pak stačí tady přehazovat, a to mám na dvojitým V, a jenom přehazujete zbraně. Takže já se vrátím na svý místo, uzdravím se. Problém, že u některých většin zbraní nevíš, jaký by měli DPM. Koupíš a zjistíš, že máš lepší zbraň, tak to si pytám. Jo. Tohle má teda mnohem větší na...
Kolik je 17%? To nebude tolik 9 až 16. Netuším, já čekám na tebe, ukládám a dneska končíme. Co myslíš? To je to No, jo, no to má mnohem větší to. má no. Má to strašný pound při Jinak teď tady přemýšlí, jestli si chce koupit, jestli vymění, no, ale ta pecka na začátku. přemýšlel, jestli dá 5000 za palcát, za palcát, 2,5 vrácení ze sekeru, nebyla dobrá. za palcát, jestli se mu zvýší útok, tak když ji koupil, tak zjistil, že se mu ten útok opravdu zvýší a že neprohloupil, no. A ono většina věcí, co je? Prohloupil. Tu sekeru jsem mu dal za 2,5 tisíce. No. Tohle bych mu dal už zpátky za 5 kg. No tak se vrať ke mně a podíváme se, co ti to udělá s mým buffem. 2, 3, vidíš to? Mhm. Tak jde o to, že těch 17% teď není tak dobrých, ale na vyšší stupních by ten buff byl dobrý. Podle mě ten palcát je furt lepší. Pohní, zdržuješ. Já ji můžu... My jsme hrozný hračičkové, my si tady v tom, jak ve Skyrimu, když jsme hráli předchůdce Skyrim a Oblivion, ve všech hrách typu RPG si prostě strašně užíváme kombinování kouzel a to bindování a prohlížení, jestli to vyplatí nebo nevyplatí. Na ty RPGčka jsme strašný punťové, si myslím. Blik? Ha. Takže pro dnešek se s váma loučíme. Milan 4. a Přemek.cz. Jo, vážně jsme Ne, moje postava se jmenuje Nero, ne, ale asi nebudu dávat Nero, když pak budu hrát, já nevím, Hiddeny a budu to tam dávat taky, že jo. Takže, uložený. Se s váma loučí, lidíčku. No, se s váma loučí. Úplně moc. Tak jo, konec. A zase příště.